hladější, mají přednost. Kandidát Miroslav Lidinský získal 37 hlasů a stal se první vole předsedou strany Úsvit Národní koalice. Zeptám se nového pana předsedy, jestli chce něco v krátkosti sdělit. Já jsem říkal Markovi do náruče, Marek se nedíval, tak jsem říkal, já se omlouvám, možná budu trochu nejistý v hlase, to je bez pochyby vzrušením, upřímným vzrušením. Dámy a pánové, já vám velmi děkuji za důvěru a nesmírně si vážím mého zvolení. To množství hlasů, které jsem tady obdržel, mě zavazuje k maximální práci pro stranu. Já vás ujišťuji, že své principy nezapomenu a začnu okamžitě jednat. V co možná nejkratší době se chci osobně setkat s maximálním počtem členů strany ve všech regionech. Následující týden iniciuji schůzku s naším předsedou výboru pro obranu Davidem Kádnerem, členem bezpečnostního výboru Martinem Lankem a samozřejmě s Markem Černochem, abychom dohodli přesný postup při prosazení zvýšené ochrany státní hranice před nelegální imigrací. Souhlasím s naším panem prezidentem, že v tomto procesu zapotřebí minimálně krátkodobého vyžití sil a prostředků naší armády. Dále požádám Karla Fiedlera o setkání s panem Kohoutem, abychom společně stanovili další postup, jak ve finanční ústavě prosadit zákaz zvyšování daní. Pokud vláda finanční ústavu opravdu chce, pak před naším pozměňovacím návrhem nesmí strkat hlavu do písku. V nejbližších dnech se chci sejít s docentem Martinem Konvičkou, se kterým bych rád začal jednat o případných možnostech prohloubení naší spolupráce s jeho blokem proti islámu. Bez pochyby Úsvit se rozhodně nepohne ze svých základních principů přímé demokracie. To je věc jedna. Věc druhá, aktuální otázky ohledně bezpečnosti, tedy nelegální imigrace, která se pojí ruku v ruce s organizovaným zločinem a jako následný a preventivní krok zvýšená ostraha státní hranice. Tady v tu chvíli asi nemáme v hledáčku nikoho, s kým by se dalo jednat, protože ideově budeme tyto věci řešit až následně. A spolupráci s Martinem Konvičkou už jsme jasně deklarovali. Pokud budou chybné kroky, tak jako například poslední, které se staly právě v oblasti nelegální imigrace a azylantů, tak se budeme velmi ostře ohrazovat a ozývat. Na druhou stranu, ne za každých okolností budeme jako opozice kritizovat dobré věci. Je to pořád o některých aktivitách našich poslanců, například ohledně energií, ohledně zpronevěr ze stavby dálnic, lékařství a další.